I když už zřejmě dneska nejsou Voyagery nosným sortimentem firmy Cold Steel, tak já pořád Voyagery považuji za krále jejich nabídky, zvlášť tohodle kouska. Extra large Voyager. To je takovej symbol Cold Steelu. Ten typický široký clip point s plochým výbrusem a Garner rukojeť. Dostali teďka čepel z AUS 10A, proto se mi dostal pod kameru. Ten tradiční Voyager v té lidské velikosti, která se dá nosit jako EDC, už jsme si tady představovali. A tohle je ta slavná velikost XL. Ta čepel může být, ona určitě je, za určitých okolností velice praktická, zejména pro úpravu potravin, zpracování masa a podobně. Nošení denní si já osobně nedovedu moc představit, i když nějaký náprsní kapse u bundy přes zimu by to asi šlo, ale jinak vysloveně jenom pokud vím, že pro něj budu mít uplatnění. Rukojeť od těch prvních modelů trochu zdrsnila, zhranatila, přesto se drží pořád toho stejného hrubého tvaru. Takže král v nabídce firmy Cold Steel, aspoň z mýho pohledu.